o balalajce. Ahoj, jsem balalajka, konkrétně balalajka hudební školy v druhém patře. Už jsem byla v různých rukách, hrála na mě spousta dětí. Třeba jednou to byla holčička, kterou to bavilo od prvního brnknutí, nebo, a to byl pravý opak, byl to kluk, který se sotva chodil na hudební hodiny, natož aby na mě hrál. Byl to darebák, ale nakonec ho to začalo bavit. Kolik jsem navštívila domovů? Byla jsem v krásném rodinném domě, nebo v hrozně vysokém paneláku, ale taky jsem hrála na mnoha místech. Kromě toho, že jsem hrála ve velkých koncertních halách před velkým publikem, tak naopak třeba v kuchyni, na zahradě a tak dále. A co teprve se těm dětem honí hlavou? Právě jedna holčička byla nadšená z jejího prvního koncertu. A toho kluka, kterého to moc nebavilo, tak se mu to dokonce začínalo i líbit. Hraje se na mě spousta věcí, různé skladby a v nich jsou různé noty, krátké, dlouhé, vysoké, jak kdyby to zpíval Slavík, nebo hluboké, jak od naštvaného medvěda. Opravdu mám ráda, když na mě někdo hraje krásné skladby. Někdy to děti nebaví a jindy chtějí tuto skladbu hrát od rána do večera. V mojí škole se hraje i na jiné nástroje než na balalajku. Na klavír, na ten se hrají například etídy, mají různé skladby od různých známých skladatelů. Na flétnu, o té já toho moc nevím, z toho důvodu, že není vůbec ale vůbec blízko k mé třídě. Je mi to líto, jednou jsem ji dokonce slyšela a musím uznat, byla to krása. Na housle, na bubny, ježíš, to je hluk. Ty mají třídu jen přes chodbu a ty se mi vůbec nelíbí. Oproti houslím jsou hrozně hluboké. Na kytaru, ta se mi líbí, zní trošku jako já, dokonce se tu i zpívá. To buď ve sboru, ale zpívají tu děti i sami. A to se mi taky líbí, jen je mi líto, že se mnou nikdo nikdy nespíval. No, jednou do mého hraní zpívala jedna maminka. Hudební nástroj, to je úplně něco jiného, než hra na hudební nástroj. Tam se učí právě, jak číst jednotlivé noty. C, D, E, F, G, A, H, C. Ale i jejich délka, krátké, dlouhé noty, značky v notách. Zpívají se tam lidové písně a někdy se říkají básničky a hádanky. Povídá se tam o známých písničkách, které složili známí skladatelé. Píšou se tam písemky. Je to tam prostě jako v normální škole. Někoho to baví více a někoho to tam baví méně. A toto byl příběh o balalajce.